9, pomůžete mi? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Výborně. Tak dnes jsme se sešli při otevření vlastně kavárny a vlastně vstupu do Borského parku. Je to prostor, který si určitě Borský park, a nejenom Borský park, ale i Bory zasluhují. Byla k tomu poměrně dlouhá trnitá cesta. Je potřeba poděkovat investorovi, kterým bylo město Plzeň, a samozřejmě architektovi, odboru investic, stavebníkovi. Vlastně teda ta budova stojí. My jsme ji dostali v okamžiku, kdy teda již postavená byla, byla nám svěřena do správy, vybírali jsme provozovatele, věřím tomu, že jsme vybrali dobře a že se nám všem Plzeňákům tady bude líbit a že si to budeme užívat. Dobře, omluva přijatá. Bramboro, omluv se hezky culince, protože se přece neříká, že culinka je ošklivá. Ale vím, říkám, omluva přijatá, nemáš zač. Pánu si naplánoval veliký den.